Restaurátorská škola Akademie výtvarných umění v Praze patří k nejstarší výukové instituci daného oboru v České republice, a to s dlouholetou úspěšnou tradicí. V současnosti výuku restaurování zastupuje ateliér restaurování výtvarných děl malířských a polychromované plastiky a ateliér restaurování výtvarných děl sochařských. Akreditovaný obor vlastně tak pokrývá širokou škálu specifických problematik od restaurování závěsných obrazů, nástěnných maleb až po sochařská díla nejrůznějších materiálů. Předpokladem studia restaurování na akademii je výtvarný talent spolu se schopností pojmout široké penzum teoretických znalostí. Nejprve studenti navštěvují restaurátorskou přípravu, v rámci které by měli rozvinout výtvarné předpoklady a osvojit si realistickou kresbu a malbu. Součástí přípravy taktéž studium historických malířských technik. Studenti například vytvářejí technologické kopie podle originálních děl, a to s pomocí exaktních podkladů z restaurátorských průzkumů. Další z úkolů je například vytvoření technologické interpretace podle dobového mistra. Tímto způsobem tak studenti jednak získávají manuální a technickou zručnost, ale zejména získávají schopnost rozečíst komplexní materii uměleckého díla. Získaná praktická zkušenost vlastně pomáhá i při interpretaci poznatků získaných průzkumy v rámci následné restaurátorské praxe. Výuka je obecně členěna na ateliérovou praxi a teoretickou výuku, která zahrnuje vedle specializovaných restaurátorských předmětů taktéž širokou škálu přírodovědních a humanitních předmětů. Studenti by si měli v rámci výuky osvojit ověřené tradiční restaurátorské postupy i získat přehled o nejnovějších restaurátorských materiálech a technikách a naučit se systematičnosti práce s důrazem na respektování autenticity díla, na etiku a vlastně odpovědnost za kulturní dědictví. Během studia by se měla formovat schopnost studenta stanovit ideální technologickou koncepci restaurátorského zásahu a citlivě řešit a teoreticky reflektovat jednotlivá kritéria vztahující se například k míře snímání stmavlých laků, snímání druhotných přemaleb nebo způsobu vizuální reintegrace chybějících částí malby. Vzhledem k různorodosti restaurátorských problematik vycházející ze specifičnosti jednotlivých uměleckých děl není reálné možné během studia projít veškeré technologické postupy. Ve výuce jsou proto na studenty kladeny nároky na schopnost kritického myšlení a vybudování si způsobu práce a uvažování, které umožňuje systematicky řešit a hledat ideální restaurátorská řešení. V koncepci výuky je kladen apel na mezioborový dialog v prostředí s otevřenou spoluprácí restaurátora, historika a chemicko-technologické laboratoře. Po rekonstrukci prostor restaurátorské školy došlo k vybudování technického zázemí odpovídajícího současným nárokům restaurátorské praxe. Součástí pracoviště je taktéž chemicko-technologická laboratoř, pokrývající široké spektrum laboratorních analytických metod. V rámci průzkumu probíhá taktéž spolupráce s místními i zahraničními institucemi. Dalším z posledně ukončených projektů je například restaurování maleb v audienční kruhové síni ve Valčenském paláci. Jako velmi úspěšný projekt zmiňme restaurátorský průzkum nástěnných maleb menší věže hradu Karlštejna, zde v kostele Panny Marie a přilehlé kapli svaté Kateřiny. Byla nalezena řada nových překvapivých zjištění, která byla posléze publikována v periodiku Památkové péče. Zajímavým projektem bylo restaurování současného díla od Tomáše Vaňka, provedeného syntetickými spreji na stěnu schodišti v Galerii Futura. Zde si studenti mohli získat schopnost hledání řešení specifické problematiky bez jakékoliv empirické zkušenosti. V rámci praktické ateliérové výuky studenti pracují na uměleckých dílech, jak ze státních muzeálních institucí, tak na dílech z církevního majetku nebo soukromého sektoru. V poslední době byl například restaurován soubor děl ze sbírek Národní galerie v Praze, Muzea Kutné Hoře, sbírek z Královské kanonie premonstrátů na Strahově nebo sbírek rytířského řádu křižovníků s červenou hvězdou. Rodícím se projektem je restaurování většího segmentu děl z Muzea Kampa v Sobových mlýnech. Vedle magisterského studia je na akademii akreditován i doktorský studijní program se specializací na restaurování uměleckých výtvarných děl.
Témata doktorských projektů se týkají například studia historických malířských technik a materiálů. Jako příklad uveďme úspěšně dokončený projekt týkající se techniky malby Antonína Slavíčeka nebo současně probíhající projekt s tématem techniky malby Jana Kupeckého. Témata disertačních prací se dále týkají vývoje inovativních restaurátorských technologií nebo průzkumových metod. Samozřejmostí doktorského studia je mezinárodní spolupráce, publikační činnost a aktivní účast na odborných konferencích. Během studia jsou významně podporovány zahraniční stáže. Studenti tak získávají zkušenosti z předních evropských restaurátorských pracovišť, jako je například Opifice delle Pietre Dure ve Florenci, Muzeo del Prado v Madridu nebo Kunsthistorische Museum ve Vídni. Studenti i pedagogové se dále účastní mezinárodních projektů, jako je nedávno třeba ukončený projekt Gettyho nadace Panel Painting Initiative nebo probíhající konzervy Canvas. Kontakt s aktuálními tendencemi v oboru dále zajišťují přednášky hostů a workshopy zahraničních odborníků. Jako příklad zmíním týdenní workshop zaměřený na moderní metody čištění uměleckých děl Paula Cremonéziho nebo workshop zaměřený na problematiku restaurování podložek obrazů na plátně vedený Luigi Oratou z Florencie. Studenti se také účastní stáží v Národní galerii v Praze, kde se podílejí na realizaci výstavních projektů. Díky tomu mají možnost získat zkušenost praxe v přední české muzeální instituci. Pedagogický sbor je obsazen předními oborovými autoritami s jednotlivými specializacemi vyučovaných předmětů. Pedagogická činnost našeho pracoviště se nevztahuje pouze na studenty akademie, ale je uplatňována formou přednášek i na dalších univerzitních institucích nebo přímo realizací výukových programů, například pro pracovníky Národního památkového ústavu. V minulé době našla řada našich absolventů uplatnění ve významných muzeálních institucích, jako je především Národní galerie v Praze, Moravská galerie v Brně nebo Galerie výtvarného umění v Ostravě. Restaurátorský obor se stále vlastně těší velkému zájmu uchazečů o studium. Podle zjevného entuziasmu a studijního nasazení současných posluchačů našeho ateliéru se zde formuje nová generace restaurátorů, která bude schopna profesionálně uchopit zodpovědnost za péči o kulturní dědictví.